Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že jsem si momentálně zažil grupu na Robloxu, kde si samozřejmě můžete koupit tohoto úžasný triko, který je momentálně dostupný. Takže díky, že se koupíš a už jdeme na videjko. Čus, já jsem tady další videjka z Robloxu a dneska tady máme takový další nový obíčko, který v podstatě se jmenuje Rob Dimension Obby. Je to v podstatě takový celkem zajímavý obíčko, abych se přiznal, protože tohoto obíčko jsem ještě takovýhle jakoby nikde neviděl. Vůbec takový tím svým zpracováním to můžete vidět, že úplně je takový celkově jaký jiný. A i tam nahoře dokonce jezdí jedno kolejka, což je super. Ale, čušte na to, my tady opravdu... What? To jsem ani neviděl. Víte, on vám úplně řekne, co máte dělat. OK. Takže on vám úplně takhle řekne, co máte dělat, co se děje, co v tomto obíčku máte dělat. Dobře, on nám teda řekl, že máme teda se sbírat peníze, jak vidíte, jako tady sbíráme peníze, fakt, že tady úplně sbíráme konečně peníze, že to není jako, že bychom opravdu jakoby nějak, jako, že bych kecal, tady to opravdu krademe, fakt krademe lidi, což je super. Dobrý, ale oni nás teda nepustí dovnitř, takže my si tam musíme dostat nějak jinak, což bude celkem složitý, si myslím, možná tamhle vzadu bychom se možná tam mohli nějak dostat, ale já si ještě to zajdu tady nahoru, protože koukám, že tam předtím byly nějaký peníze. Tady vidíte nahoře, jsou ještě peníze, takže já ty peníze chci taky. Prostě potřebujem, že jo. A celkem jsem jako zvědavý, jakoby, jak to bude pokračovat dál, jestli to bude takovýmhle stylem suprový, nebo jako jak dál to bude, to jsem fakt zvědavý. Samozřejmě, pokud se vám bude kdykoliv líbit, nezapomeňte hodit like. A kdyby tady bylo třeba 500 likeů pro tohoto obíčko, bylo by to vážně super, protože jak už vidíte, to obíčko vypadá suprově, jo. Dobrý, a jak se máme dostat jakoby dál? Máme přeskočit prej ten fence. Oh, a, už to jde? Jde to. Ha, počkej, já musím akorát přeskočit tady, jo. Hop. Už skoro jsem tam byl, hej. Jo, tak prej ne. WTF, jak mám přeskočit ten fence, když to v podstatě takhle nejde? No, možná můžu si za to něco koupit? Grappler gun? To je za Robuxy všechno, hej. To se mi nelíbí, počkej, schválně. Mi řeknou, že prostě mám vypadnout, že tohoto je private property, jo. Takže, jo, tam tudy se asi jakoby nedostanem, takže to jako asi takhle nebude, no. Ale, oh. Co se mohl dostat do toho koše dokonce. Hej, na 100% se musíme dostat přes to takhle tudy, ne? Mi neříkejte, že se tam nemůžu normálně dostat, hej. Co to je? Proč se... Aha. Tak jsme tam. Lidi, dali jsme to úplně na pohodu, cože? Tady už sbíráme ty peníze toho cápka a čus. Tady máme nějaký otazníček, jo. Tady ty peníze, já to kašu. Tady máme nějaký otazníček, takže je možný, že... Jasný. My musíme najít prej watering can, což je teda nějaká ta... jak se to jmenuje? Boha. No, ta... Konev, jo. To je ono. Musíme někde najít konev, kterou zalejeme tady tu kitku. Mohli to find the watering can. Maybe around where the car is. Jo, takže někde kolem auta by to asi mělo být, což je super. Že opět takhle přesně víme, kde to má být. Flying car, fly around Muramatsu Ridge, flying car. Find hidden areas and take your passenger with you. Fly, počkej, za kolik můžete za Robuxy, ne? No. No jasný, no. Já to věděl, lidi, to bude na 100% za Robuxy. A za Robuxy to samozřejmě je, no. Takže watering can, lidi, kde můžeme najít watering can? Nebudete tady z té druhé strany, hej? Je to tady, yes. Máme watering can. Oh, taková obří. Oh my god, to si děláte na země legraci, to ne, to je hustý. To se mi docela jako musím říct, že líbí, ale celkem by mě zajímalo, k čemu budou tady tyhle ty dolary, jo. To ještě jako snad doufám, že v dnešním videjku zjistíme, k čemu ty dolary jsou. Protože fakt jako vůbec nevím. A? Zalilo se to? A už to roste. Nice. Dobrý, můžeme potom vylézt. A jdeme dovnitř. Jdeme ho vykrátit pořádně. Jsme v nějakém doju?
Dobře. Máme teda prej najít nějak teda pana Riče, jeho ten safe. Jenom nevím, kde ho teda sebereme, hlavně jak se dostaneme dovnitř, protože tady potřebujeme nějaký klíč. A ten my nemáme, možná jestli kdybych schodil tamhle tu vázu, nebo je to v té váze? Aha. Máme tady tu kartu, kterou si můžeme otevřít? Ne. K čemu ta karta je, to teda vůbec nevím, ale to určitě doufám, že zjistíme brzo. Oh, to je hustý, že takhle prostě můžete reagovat s těma předmětama, to se mi hrozně líbí. Lidi, tohoto musím říct, že je docela dost originální obíčko. O, my se můžeme dostat sem? Keycard. Wow. Cože? Co to tady je? Co se sakra tady děje? Vidíte to sami lidi, to je mega. Joha, to mám jenom po omezenou dobu. Nic, já nemám teďko keycard, skvělý no, takže já musím znova tohoto udělat celý. Takže tohoto schodíme. Kartu seberem. Dáme sem kartu. A musíme se tam rychle dostat, protože ono to je jenom po omezenou dobu, aby jsme se mohli dostat dolů. Což je celkem překvapující, abych čekal, že to tam bude mít automaticky, že jo. Dobrý, jdeme dolů, uvidíme, co tady máme. Oh! Aha. Klasika, no. Většinou to takhle bývá, že pod náma většinou je takováhle nějaká blbůstka, přes kterou my můžeme takhle přeskakovat. Koukám, že za 400 dolarů my si můžeme koupit super jump. Jsem teďko tady flusnul, to je hrozný. Ty kráso. Foj. Foj. No ale ten super jump si jako asi kupovat momentálně nebudu, protože fakt jako na něj momentálně nemám. Wow. Se to pod náma tady protrhlo, cože? Tam to je ten Mr. Rich, nebo kdo to sakra je? Asi evidentně ano. Celkem jako zajímavý, tyjo, ale musím říct, že to obíčko vypadá skvěle. Nádhera, vážně. A okej. Okay. Objevili jsme se úplně někde jinde, pohoda. Co je tady to? Joha, tady se nám ajda. Jsem umřel trošku, no. Doufám, že to byl checkpoint, jestli ne, tak to se podívám asi. Dobrý, je to checkpoint, dobrý. Tak a tady se nám objeví červený schody, dobrý, a my se dostaneme sem. Další schody. Teď můžeme udělat něco tady s tímhletím. A otevře se nám tlama a můžeme se někam dostat, nice. Wow. Že to je taková pecka tohleto. To je fakt nejlepší obíčko, co jsem snad kdy hrál, ty kráso. Wow. Dobře, tady můžu koupit super speed za 200, tak já nevím, koupíme si ho. A koupíme si super speed. Dobrý, to jsme krásně přešli. A jdeme dolů. Wow. Aha, to ten super speed byl na chviličku, to si děláte legraci? To ne, ne. Já tam nestíhám. Já to nestíhám! Vážně super. Dobrý, tak jdeme tam znova. No a samozřejmě já už teďko nemám super speed, takže to musíme dojít jak krásně pomalu. Slidni to dolů. Tady to hezky musíš rychle udělat. Yes. Ale makej. Proč je ta sekvence tak dlouhá? Můžete mi to vysvětlit? Já to nechápu. Dobrý, a dostali jsme se dál. Co tady? Wow, důlní vozík. Asi máme do něj vlézt. What the fuck? Lidi, to je pecka. To je pecka. Tak tohle je pecka. Wow, Mr. Rich is really living on the gold mine, no? Pan bohatý bohužel momentálně tady fakt jako... Je! Yeah! To z toho vypadnul. Pan bohatý momentálně vážně žije na gold mineu, jako, jinak to nevidím. Čus? Ne, vyskoč! Ah!
To je hrozně rychlý, ty kráso. A nikdy se ani neuvědomuji, jako jestli už tam jsem nebo nejsem, hej. Že já musím být takhle na... OK, no, tak tady ne. Ha, dobrý, pojď sem. Ne, ježišmarjo. To je hrozný tohle to lidi, to je fakt šílený. Musím se tam vážně pohybovat jenom až ono to zastaví. Šup. Hej, ale... Teď na tomto budu umírat fakt hodně dlouho, hej. Zpátky, krása. No tak, ale ježišmarjo. Lidi, mám to, yes. Konečně, hej. Po jak dlouhý době, ty krása. Dobrý, jdeme pokračovat dál. Wow. Jo, tady nahoru musím jít, jasný. OK. Ty krása, ale musím říct, že fakt super obíčko. Jako. Já to říkám furt, ale já vím. To, jako, ticho, jsem rád, že prostě hraju takový dobrý obíčko, hej. OK. Vážně? Bo co, že to budu muset zase dělat jako znova? Ne, nemusím, dobrý. Hej, dobrý, jsem tady. If crane breaks, step here to respawn. Jo, ale ha, to je jenom jako na respawn, tak počkej, já musím jít tím pádem sem. Oh, jak se to hejbe? Jak se to hejbe? Cože? Hej, what the f... Oh, ne! Vážně. Děláte si ze mě legraci. Děláte si ze mě legraci. Takže pojď, kámo. Nesmích spadnout z tohohle jeřábu. Dobrý, je to v cajku. Pomalu, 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 pojď, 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 přeskoč. Dobrý, jdeme do výtahu. A asi na 100% vyjedeme někam nahoru. Možná do toho jeho sejfu? Možná jo? Bylo to super, ne? Neříkejte, že ne. Kde to jsme? My jsme v jeho baráku. Wow. Ale že tady toho teda má, bych se přiznal. Má tady svůj vlastní, aha, to je bugnutý, aha. Nebo to má jen takhle sklo udělaný, jo, to není bugnutý. To je hodně zajímavý, ty kráso. Tak, sebereme mu tady všechny prachy. Tady mu jaký seberu ještě všechno, co tady vůbec má. Nemůžu mu sebrat tady do tu Roblox scénu, hej, já bych chtěl taky nějakou Roblox scénu, hej. By mohlo být super, kdybyste měli Robloxovou cenu nějakou. Čus. Dobře. Ou. Oh. Kam mě to dostalo? Do hajzlu? Na jeho někam, na jeho střechu někam úplně totálně vtf. Tak bude ten klíč na 100%. Je to tam, nice, máme klíček. Který jsme hledali předtím celou dobu, a nevadí. Můžeme se dostat tady tudy. Jak se to otevřelo. Dobrý, a kam nás to teďko dovede? Whoop. Wow. Někam úplně totálně do řitě, protože přece jenom tady nemá být žádný strom. Tady má být konečně nějaký ten safe. Ježišmarja, zase jsem spadnul, bože. Co se tam vyhybal, boha. Tady za 500 si můžem koupit grappling hook, ale ne, nebudu kupovat nic, nebudu utrácet. K čemu? Ne! Já jsem tam blbě stoupnul, boha. Lidi, tohle je vážně špatný. Nevím proč zase padám, ale... Cena, že stícha. Dobrý, jsme tady. Musím se dostat podle mě přes to. No, to bude easy. Takže půjde v klidu. Tady proskáčem. Wow! Use the yellow key, oh, jasně, my ten klíč vlastně máme, můžeme ho použít sem. Čus. Aha, holka prošla, já ne. Wow, proč? Ne, já jsem tady zase. Prosím, yes, jsme tam lidi, jsme tam. A dole koukám, že ono to má nějaký špunt, ten bazén, což je celkem zajímavý, hej. Co nám tady dávají v tom otazníčku, co máme udělat? That fruit bowl looks tasty. Můžeme s tím něco udělat? Já nevím, schválně. Jo, do vody já se nesmím dostat, aha. Jsem si myslel, že bych mohl vytáhnout ten špunt, víte co. Ale, dobře, takže můžeme udělat něco možná tady s touhletou...
Počkej, tam něco je? Oh! Takže jo. Voda je v hajzlu. A máme skočit dolů? Nebo... Co mám udělat teďko? Možná mám... Já bych skočil dolů. Aha, on mi tu někam dostane. What the fuck? OK. Dostali jsme se sem. A tam má být evidentně nějaká slimovská klouzačka. OK, do raftu rychle. A jedem. To si děláte legraci, hej, to je fakt nejoriginálnější obíčko, co jsem kdy v životě viděl. Tady máte tolik věcí. Čiž na to, přežijem? OK, přežili jsme, dobrý. Hej, vyskočím, nice. Dobrý, jedeme dál. Co máme tady? Oh, dostali jsme se teda do toho jeho baráku víc. Víc, no, hloubš do jeho baráku. Ale co teď? My musíme najít další klíč, koukám. Tady chtěl těm zeleným dveřím, nějaký zelený klíč musíme najít. OK. Máme si zapamatovat evidentně asi, jak to hraje. Na piano to máme zahrát. Ne, už blbě. Já se nepamatuju! Jo, já už vím, OK. Máme to! Co se nám to odemklo tady? Nějaká další šachta, kam se sakra můžeme dostat zase? WTF? Tady je to tak propletený, to je super, ale... Co je tady ta knížka smrti, co to je? WTF? Ono nás to vsalo dovnitř! Co to sakra? Kam jsme se to dostali? K čemu je tady ta torčka? Asi k ničemu, ale jdeme dál. Co je tady to? Asi momentálně nic, možná se máme dostat asi na druhou stranu nejdřív, já teďko nevím vůbec. Možná... asi jo. A já to potřebuju... bitch? Ten mám sebrat sakra kde, hej? Co mám koupit, nebo jako já nevím, co? Fakt jako nevím. Aha! Já si mám vzít torčku. A zapálit tou torčkou tohle, ano. A dojít tamhle a zapálit to, jasný, chápu už. Nice, a z tohohle dostaneme bič. Nice, máme bič. A můžeme ho použít tamhle. Tyhle lidi, to je tak super obíčko, co jsem ještě v životě neviděl. Tak. Whoop! Nice. Dobrý, jdeme se dostat rychle nahoru. A musím říct, že to obíčko je hrozně dlouhý teda. Hodně si s tím dali práci. Jsme tady, jsme na lodi. Kam sakra s tou lodí jedeme? Co se sakra děje? Podívej se na toho giant skeletona. Že nevypadá vůbec přátelsky, no to nevypadá, no. Takže co máme dělat? Můžu mít asi tamhle nahoru? Asi wow. Tak to je dobrý boss battle, ty kráso. Aspoň to tak teda vypadá. Já jdu tady nahoru. Jdeme po něm vystřelit, jo. Dobře, skeleton asi umřel. Chudák. Zkusím na něj vyskočit. Jo, tak nemůžu. Nevadí, proč ne, hej? Ale my jsme ho teda dostali, tím pádem můžeme asi kolem něho projít, ne, si myslím. Teda já jenom doufám, že to není... Ježišmarja. Já doufám, že to není na určitou dobu, tyjo. No, no, jak jsem si mohl myslet, je to na určitou dobu, krása. Jako kdybych to nečekal, ty krása. Proč jsem musel dvakrát spadnout do té podělané vody, tyjo, proč? No, po třetí, wow.
No dobrý, tak doufám, že tentokrát už to nepodělám, jestli jo. Tak jako asi už fakt nevím, co mám jako víc dělat. Ale dobrý, vypadá to, že je to celkem v pohodě. Tudy krásně projdem a nice, jsme tady. Tak jo, teď musím vylézt asi nahoru. Tam na 100% bude zase nějaká páčka, jak to tak vidím. No jo, hele, je to tady čus. Otevřeme si bránu a tamhle nějaká čestka zase před zatím, tyjo. Toto, ale dneska to obíčko je fakt vážně obří, tyjo. Jo, teď mi to nesmí zabít, no, tak to pozor, jako. Ale tak to je v cajku. Počkej, tady, dobrý. A co tady v tom bude? Zelený klíč! Možná to teda evidentně klíč k tomu jeho nějakému sejfu? Možná jo, schválně, zkusíme to, otevři to. A jdem tam. Jo, je tady sejf, lidi! Kolik tam bude peněz? Je tam diamant! Wow, a-au. Sakra. Ale, what? Co teď? Mám přežít, nebo já nevím? No tak jdem dolů. Co se sakra bude dít? Teďko musíme utéct. Jejda, tady jsou lasery. To mi připomíná jako Resident Evil, ty krásy, jak tam byly ty lasery. Dobrý, aha, tak už jsem propadl u zkoušky. Dobrý, musíme to udělat znova. Musíme se vyhnout těm laserům všem. Dobrý. Krása. Tohle už je těžší a tam už je letadlo, který na nás čeká. Jej, no tak, kámo, to zvládneš, já ti věřím. Pojď. Počkej, musíme se trefit, dobrý. Já musím tady ve prostřed asi. Teď. Ne! Skoro! Skoro už to bylo! Lidi, já vůbec nevím, co se sakra stalo. Ale mně se ta hra bugla. A teď ji mám takovouhle rozmazanou. A ani smrt to neovlivní, jo? Jako to je pěkně na prd. Já vůbec nevím, co se sakra děje. Prostě, nevím, já jsem umřel a najednou se mi to takhle zamlžilo. Takže já v podstatě nevidím vůbec nic a nemůžu skoro teď nic udělat, jo? Úžasný, co? No. Já se prostě nedokážu dostat přes tady ten ten čtverec, nebo čtverec, boha. Přes to, přes ty plusový lasery, to je pen na prd. Já vůbec nevím, jak to mám dát prostě. Ha? What? Dal jsem to, rychle do toho letadla a... Je to! No, samozřejmě, že jsem takovýhle furt rozmazaný. Nevím proč. A jejda. Oni za náma letěj. A on za náma letí ten cápek. On do nás střílí, cože? OK, máme si rychle najít padák a máme odsud zmizet. Jdeme hledat padák, i když já teda vůbec nevidím... Nevidím jakoby prostě... Jako kde by mohl být, protože hlavně to mám rozmazaný, že jo? Padák. Jejda, tady se musíme tomuhle tomu vyhnout. Tady bude padák na 100%. No dobrý, máme padák. Tak. A musíme vyskočit ven rychle z tohohle letadla, protože přece jenom to letadlo bude teda... prostě padá. Prostě bude zničený. Takže rychle vyskoč ven! Wow! Oh. OK, we made it. Let's land and close as we winner's room. My vážně teďko doletíme do té winner's roomky? Oh, nice. Jo? Jsme tady. Počkej, já nevím, kam mám jít do háje, protože tu mám fotku rozmazaný. Co je tady, to vůbec nevím, co to je. Je to tohleto? Možná jo? Yes? Europe, Mr. Rich Mansion, but you can you find all the bugs scattered around?
lidi, my jsme to dokončili! Když teda mě docela dost štve tohle to, že to mám furt takhle rozmazaný. Já nevím, proč to je takhle bugnutý. Já jsem si právě kouknul sem, jestli si právě nemůžu něco koupit, ale od té doby to je rozmazaný. Prostě já nevím proč. Wow. Jsem teďko celkem dost rychlej. No. To se mi znova načítá. A teď je to bugnutý dvojnásobně, že vůbec ani nemluví, hej. Nevím, co se sakra děje. Je to nějaký bugnutý. Nicméně lidi, tohle to bude všechno z tohohle videjka, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like. My se uvidíme, když tak u nějakého dalšího videjka z Robloxu, zítra na 100%. Ale tohle ten obíčko bylo jedno z nejlepších obíček, co jsem kdy hrál lidi, fakt tohle se mi strašně líbilo. Mějte se a nikdy příště se uvidíme. Tak jo, čus.